Vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk, tentokrát ze série Inspirace, kde rozebírám různé mýty v networkingu. A dnes jsem si připravila mýtus, že networking je pouze pro ty, co mají čas. Protože kdo znáte, organizovaný networking standardně trvá od dvou hodin a někdy už může trvat i šest hodin. U nás třeba akce v klubu trvají pravidelně tři hodiny, tak budu mluvit o tom. A člověk si představí, že půjde na akci, trvá tři hodiny, samozřejmě něco tam zabere cesta, pokud to není online. No a že to je hrozně moc času. Akorát, že to není všechno. Pak přijdete na tu akci, je tam 10 až 20 podnikatelů a my vám doporučíme, ať si s každým dáte setkání na hodinu a půl, což pro některý je naprosto nepředstavitelný a tolik času tomu rozhodně nechtějí dát. No akorát, že opak je pravdou. Ono vás to na začátku hodně času stojí. To jo, Akorát, že ten čas, který tomu teďka dáte, a to nemusí být ten týden, ten měsíc, ale prostě jak si ty schůzky rozplánujete, tak ten čas, a řekla bych, že i násobně víc ho do budoucna ušetříte. Protože networking šetří čas a peníze. To neví ti, kteří ho nezažili. Ty vidí jenom to, co to na začátku stojí. A to je nejenom samozřejmě ten čas, ale všude se platí nějaké vstupné. Od 100 korun po tisíci korun. Ale když si vezmete, jak je dneska těžký domluvit si 10 až 20 setkání s lidmi, kteří jsou ochotní s vámi sdílet kontakty a zkušenosti. Můžete si objednat call centra, budou určitě dražší. Můžete volat na studenou, můžete být skvělí v tom telefonování. Přesto si troufnu říct, že schůzky domluvené z networkingu mají větší pravděpodobnost, že se uskuteční. Ale co je hlavní? Chodí na ně lidi, kteří jsou podobně nastavení. To znamená, podnikají ať už roky nebo desítky let, mají zaměstnance, nemají, to samozřejmě záleží podle toho, na jaký typ networkingu jdete. Ale co je obrovský rozdíl, je to, že pokud pochopí tu myšlenku networkingu, protože můžou tam mít poprvé stejně jako vy, tak oni na těch schůzkách už hledají to řešení, jak si pomoct. Vzájemně představí svoje příběhy a říkají si, čím si můžou být užiteční. A jestli vám dají kontakt na klienta, dodavatele, obchodního partnera, možná společníka, investora a spoustu tam našlo i životní lásku a nebo třeba spoluhráče na nějaký sport, tak i to mu ve finále ten čas ušetřilo. Protože do budoucna, když máte navázaný desítky, stovky, někteří tisíce kontaktů, tak pak něco potřebujete v životě, ať už osobním nebo pracovním, a víte přesně, komu zavolat. A to je to, co šetří čas. A já chápu, že to nejde poznat z prvního setkání. A proto točím tyto podcasty, abyste věděli, vy, co jste networking ještě nezažili, anebo prostě se ho zažili a třeba ho neměli dobře vysvětlený, že má neuvěřitelnou sílu. Obzvláště v době, kdy se dějí věci, které nemůžeme ovlivnit. Všichni víme, v jaké, ať už jsou to COVID, ať už je to válka, ať už je to, že se mění trh, tak vždycky budete potřebovat lidi. Vždycky budete potřebovat kontakty. A někdy to v podnikání není jednoduchý. A proto je dobrý mít v telefonu jména, který můžete zavolat a na rovinu říct, že vám něco nejde, oni vám pomůžou. Nebo naopak, ať jsme pozitivní, rostete tak rychle, že nezvládáte ty zakázky, tak zavolejte partnerské firmě, která vám pomůže, než abyste klienta odmítli. Nebo zavolejte známým, kteří vám vypomůžou. Spoustu lidí naopak zase může ztratit práci nebo biznis a rádi se zapojí, nebo jsou zrovna ve fázi, že něco hledají. Ale to nejsou lidi, co jsou na pracovních úřadech. To ví jenom jejich známí a lidi v okolí. Proto věřte mi, že networking vám čas do budoucna vždycky ušetří, pokud ho děláte správně. A já jsem tady od toho, abyste věděli, jak na to. Takže pokud ho chcete vyzkoušet a zažít, jak se má dělat, přihlaste se na některou z našich akcí, ať už online nebo naživo, co je vám příjemnější a já vás tam ráda uvidím.